Když se společnosti hroutí, tak jsou často nahrazovány menšími společenskými strukturami. To se také nejspíše stalo po úpadku Řecka za doby bronzové. Místo toho, aby helénský svět z doby bronzové formoval jedinečné entity, jako jsou království, tak se místo toho zhroutil do souboru několika malých politických zřízení a států s palácovým hospodářstvím. Entity, které vedly k sformování něčeho, čemu dnes říkáme řecké městské státy. V knihách, které napsal Plutarchos, nacházíme záznamy o tom, jaké Řecko v té době bylo, například skrze vyprávění o cestách Thésea, nemanželského syna aténského krále, který se vracel do Atén, aby získal zpět své dědictví. Na své cestě do Atén musel Theseus bojovat mimo jiné s tlupami zlodějů, a přestože jsou tyto příběhy pravděpodobně spíše mýtem než skutečností, svědčí o chaosu a nestabilitě, které postihly velké části starověkého Řecka za temného období. Jednotlivá politická zřízení se od sebe navzájem odpojila a oblasti mezi nimi ovládaly loupeživé tlupy. Samotná politická zřízení byla řízena králi nebo kmenovými rodinami. V Aténách vládly kmenové rodiny známé jako archonti. Ačkoliv často bereme starověké Řecko jako osvícenou společnost před naší dobou, byl to ve skutečnosti soubor hierarchických kmenových společností s tradicemi. Vládnoucí rodiny byly organizovány v příbuzenských skupinách. Tyto rodiny nebyly moderní christianizovanou nukleární rodinou naší doby, ale skupinami několika větví, které spolu navzájem souvisely s patriarchální hlavou rodiny v čele. Tyto rodiny měly své normy a pravidla, které uplatňovaly na sobě a také do určité míry na svém náboženství. Jako ve všech kmenových společnostech příbuzenské struktury, ve středu starověkého řeckého rodinného života stálo uctívání předků. Každá řecká domácnost měla svatyni a oltář s ohněm, který měl hořet celý den a celou noc, a právě zde byly prováděny rituální oběti duchům předků. V mnoha ohledech byla starověká řecká polis společností, ve které mrtví měli suverenitu nad živými. Půda byla svázána s předky těch, kteří na ní žili. Příbuzenstvo určilo, kdo jste a jaké bylo vaše postavení v rodině a společnosti. Práva a majetek byly spjaty s příbuzenstvím. Ve starověkých Aténách bylo zakázáno prodávat svůj majetek, protože by to znamenalo prodej svatyně předků a tím zradu a odloučení od příbuzenské skupiny. Ženy neměly téměř žádná práva, jejich právní postavení bylo závislé na jejich schopnosti plodit potomstvo a co je důležitější, dědice, kteří by pokročili rodinnou linii. Pokud vás někdy zajímalo, odkud se vzal zvyk, že ženich nese nevěstu dveřmi svého nového domu, jedná se o zvyk právě ze starověkého Řecka. Byla to tradice, pomocí které byla manželka uvedena do nové rodinné příbuzenské skupiny. Její vazby na její starou příbuzenskou skupinu byly přerušeny a ona se stala součástí nové skupiny a jejich předků. Velké kmenové skupiny se vyvinuly z uctívání předků rodinami, které tvrdili, že jsou potomky bohů, jako byl Zeus, Hera nebo Poseidon. A to vede k argumentaci, že náboženství je něco, co se vyvíjí z uctívání předků a že politeismus se vyvinul prostřednictvím rodin a kmenů, uctívajících různé bohy, vzájemném uznání společných předků nebo bohů dvou stran, aby následně mohli společně pracovat na založení a uspořádání společnosti. Tak vznikla pravděpodobně první řecká polis. Když byla založena nová řecká města, společným rituálem bylo, že zakladatelé města vykopali jámu a v ní pohřbili půdu z předchozího města. Opuštěné město bylo považováno za město opuštěné bohy, protože ho opustili lidé, kteří uctívali své předky a ti předkové byli svázáni s půdou. Akt pohřbívání půdy opuštěného města byl aktem napojení se na minulost a pokračování v ní. Když Řekové šli do války, dělali to pro své město, nejen pro podstatu věci, ale pro svou rodinu, příbuzenské skupiny a samotné předky. Ztráta města znamenala ztrátu předků a ztrátu bohů. Je možné, že slovo patria, neboli vlast, neboli zem svého otce, pochází z tohoto sociálního uspořádání. To je důvod, proč vlastenectví jakožto povinnost občanů sloužit a chránit své město bylo mezi starověkými, helénskými a latinskými civilizacemi tak vysoce ceněnou ctností.
a také proč vyhoštění ze svého města a tím také vyhoštění od rodiny, příbuzenské skupiny a místa odpočinku svých předků a jejich svatyní bylo ve starověkých středomořských městských státech považováno za nejhorší možný trest. Individuální osobnost neexistovala a bez rodiny jste nebyli ničím. Jak tato města rostla, vládnoucí rodiny těchto politických zřízení stále více chápaly potřebu zavést písemné kodexy a zákony, kterými by organizovali svou společnost. Jedny z prvních napsal Drakon pro město Atény. Často popisovány jako první aténská ústava, ve skutečnosti je to spíše soubor tvrdých trestů za přestupky a z nich pochází i hovorový termín drakonické. Zákon se zabýval kmenovými pravidly, násilnými spory, tím, jak potrestat vraždu, jak urovnat rodinné spory, a to téměř vždy ve prospěch bratrů, otců a synů, s dcerami a matkami jako druhotnými. Drakonovy zákony jsou v mnoha ohledech kmenovými zákony. Svými normami a zvyky se neliší od kmenových zákonů a norem a zvyků, které nacházíme v moderních příbuzenských kmenových společnostech, ať už v kopcích Afghánistánu, v arabské poušti nebo v horách Albánie. V roce 600 před naším letopočtem vládla Aténám oligarchie propojených kmenových rodin, potomků zakladatelů města. Jednalo se o příbuzenské skupiny, které soupeřily o moc a po konci monarchie souhlasili se systémem voleb mezi sebou, aby urovnali politické záležitosti a zvolili archonta. Archon byl technicky ministerským předsedou města po dobu jednoho roku. S rostoucí populací Atén však tento systém vládnutí začal být stále nestabilnější. Linie příbuzenských skupin se s rostoucí populací začaly značně větvit a produkovat více odpojených rodinných skupin. Ještě důležitější je, že Atény začaly růst a zvyšovat nešlechtickou a nekmenovou populaci. Nižší kasty společnosti se začaly stále více rozrůstat, od řadových dělníků po řemeslníky, rybáře, zemědělské dělníky, otroky a další. Začalo se objevovat občanství. A co víc, mnoho nižších kast aténské společnosti ztratilo svá občanská práva a privilegia, protože se zadlužili. Zadlužení Aténané byli schopni dát sami sebe nebo svou rodinu jako zálohu pro zajištění půjčky, kterou si vzali, což je prostředek, kterým je aténské šlechtické rodiny držely pod kontrolou patronátu. V podstatě uvedli lidi do dluhu nebo do otroctví a tím do služby oligarchické síti rodin. V té době byly v Aténách dvě místa politické reprezentace. Eklésia, která byla otevřená každému aténskému občanovi, byla místem pro diskuzi o urovnání sporů. A pak Areopág, který byl skutečným zákonodárným orgánem a jehož členství bylo omezeno pouze na bývalé archonty. Když se Solon stal archontem v roce 594 před naším letopočtem, byl tento politický rámec stále méně stabilním a byl zdrojem narůstajícího společenského konfliktu. Solon své postavení získal díky podpoře znevýhodněných vrstev a zavedl obrovské změny ve struktuře aténské společnosti. Za prvé, Solon zakázal praktikování zadlužení samotné osoby dlužníka na zabezpečení půjčky, což znamenalo, že lidé se již nemohli prodávat do otroctví. Za druhé, Solon provedl pozemkovou reformu, která rozdělila zemědělskou půdu obklopující Atény mezi zemědělce a vytvořila tím třídu malých vlastníků půdy. Za třetí, zakázal omezení pohybu a umožnil této nové třídě vlastníků farem účastnit se politického procesu v Aténách. A za čtvrté, rozšířil úřad archonta na 9 úřadů, čímž rozšířil politickou reprezentaci. Těmito čtyřmi reformami Solon uklidnil aténské nižší třídy a dal jim větší politickou moc na úkor šlechtických rodů, které do té doby vládly Aténám. Solon ale také musel zajistit dobrou vůli a spolupráci šlechtických rodů, což také udělal. Zařadil aténskou společnost do 4 tříd seřazených podle příjmů, z nichž pouze první dvě byly schopny zastávat úřad archonta. Poté vytvořil novou komoru zvanou Bůlé, která fungovala jako výkonná složka vlády, jejíž členové mohli být pouze ze 4 hlavních aristokratických rodů v Aténách. A tyto 4 aristokratické rodiny byly také jediné, které se mohly stát archonty. Avšak obecná politická reprezentace se tím značně rozšířila. Tento systém především nabízel způsoby, pomocí kterých by nižší třídy prostřednictvím hlasování mohly prosazovat omezení a kontrolu elit, které jim vládly. To, co se Solonem začalo, byla transformace Atén z kmenové společnosti norem na státní společnost zákonů. Solon dále zrušil Drakonovy zákony.
Zákony, kterými je Solon nahrazuje, jsou známé tím, že vytvořili zdání rovnosti před zákonem pro všechny Athéňany bez ohledu na jejich třídu. Solon dosáhl všech těchto změn během jednoho roku ve funkci a poté dobrovolně odešel na 10 let do vyhnanství, aby odolal pokušení zasahovat do svých změn ve svůj prospěch. To, co následovalo po Solonovi, byla řada tyranů, kteří se k moci dostali pomocí podvodů nebo vojenskou silou. Tito tyrani však pokračovali ve stavebním procesu athénského městského státu, který stále více opouštěl kmenové struktury. Náboženské obřady se staly veřejnými slavnostmi, čímž se upustilo od kdysi přísně soukromé povahy náboženských oslav. Byly zřízeny soudy a silniční sítě s cílem lépe propojit okolní krajinu s Athénami prostřednictvím jurisdikce a infrastruktury. V Athénách se začaly objevovat občané, kteří se sami sebe vnímali jako Athéňany. Už nejen jako třídy a pokrevní příbuzné v kmenové sociální struktuře, ale jako společnost, ve které sdíleli a žili společně jako Athéňané. Tyrani byli odstraněni v roce 508 před naším letopočtem a archonství a demokracie se vrátili. S tím přišla nová sada reforem, byly zavedeny daně z majetku a z bohatství. Tyto daně byly použity ke stavbě přístavu Pireus a tím byl rozšířen athénský obchod. 5. století před naším letopočtem také přišlo s objevem bohatých ložisek stříbrné rudy v kopcích Atiky v okolí Athén. Toto stříbro nebylo pobráno kmeny, aby se obohatili. Místo toho po debatě, ústupcích a hlasování bylo rozhodnuto použít stříbrné doly k vybudování athénského námořnictva, poté zavést dodatečnou daň bohatým na udržení tohoto námořnictva a zřídit raženou athénskou měnu, čímž se prohloubil proces státotvornosti. Nyní trochu stranou. Starověké řecké měny jsou pro archeology důležité. Každé řecké město a království mělo své vlastní, s vlastními symboly na mincích. Athénská sova, makedonské slunce, poupata růže na Rodosu, Pegas z Korintu a mnoho dalších. Umožňují nám určit, kde byl obchod historicky soustředěn a když najdeme starověkou loď, můžeme díky mincím přesně říci, odkud plula. Jedinou výjimkou byla Sparta. Sparťané používali jako platidlo jednoduché kovové tyče a odmítali mince, protože kovové tyče se v dobách války daly snadno a rychle rozstavit na hroty kopí. Sparta tak učinila, protože to byla militaristická výjimka v procesu budování státu v celém Řecku. K upevnění tohoto nového systému danění v Athénách bylo zapotřebí dalších sociálních reform, které Athéňané provedli zrušením 4 šlechtických rodů a nahradili je 10 novými kmeny Athén. Každá z nich byla rozdělena do 30 podskupin, které byly dále rozděleny do podskupin, čímž vzniklo celkem 139 politických jednotek, čímž byly zrušeny kmenové struktury a vytvořeny legislativní obvody. Tyto obvody se nazývaly démy a byly široce rozšířeny po celém regionu Atiky. To nakonec zničilo kmenové struktury, na nichž byly Athény kdysi založeny a byly nahrazeny státní strukturou. Každý muž starší 30 let mohl sloužit jako zástupce ve výkonné komoře, jelikož funkční období v něm trvalo jen jeden rok a protože každý člen mohl v nejlepším případě sloužit pouze 2 funkční období. To znamenalo, že politická moc byla neuvěřitelně dostupná. Téměř každý muž v Athénách v určitém období svého života sloužil jako politik a fungoval jako protiváha šlechtických rodinných elit. Hlavním prostředkem vlády lidu v této společnosti bylo zákonné ostrakizování, které umožňovalo občanům města jednou ročně anonymně hlasovat o vyhnání jednoho občana z města. Strach z tohoto exilu skrze hlasování, což byl v podstatě populistický mechanismus brzd a protiváh, bránil šlechticům a elitám města zneužívat moc a museli přinejmenším dodržovat standard, který vyhovoval ostatním občanům. Tyto Athény, městský stát, by byly Athénami, které všichni známe z populární historie, od válek s Persií a Spartou, jejich filozofů, her, divadel a dalších. Vytvoření athénského státu mělo za následek explozi bohatství, obchodu, tvořivosti a moci a vytvoření takového státu také umožnilo občanům se osvobodit od kmenových omezení. Jedním z mých oblíbených způsobů chápání této postupné transformace je pohled na starověké řecké sochy. Řekové začali stavět sochy po zahájení obchodu s Egyptem. Je velmi dobře vidět, jak řecké sochy napodobovaly sochy egyptské. V roce 500 před naším letopočtem, po vytvoření athénského státu a jeho občanství, se však něco změnilo. Sochy se staly v Řecku výraznějšími a živějšími, zatímco v Egyptě, jehož instituce neprošly transformací, se umění příliš nezměnilo, aspoň dokud Egypt někdo nedobyl.
Starověké Řecko je v dnešní době podivně romantizovanou věcí, inspirovanou spisovateli jako Jean-Jacques Rousseau, kteří ve chvále psali o ctnostech starověku, když se snažili zničit feudální řád tehdejších šlechticů. Robespierre chvalil starověké Řecko jako konečný projev svobody. Podobné podtóny formovaly spisy Edvarda Gibna a dalších osvícenských spisovatelů, kteří se snažili portrétovat obraz dávné a ztracené svobody klasické éry, která byla zničena barbarstvím středověkého křesťanství. Proto v našich moderních republikánských a demokratických institucích nacházíme tolik řecké symboliky, ale dnes již víme, že jejich romantické vize byly nepravdivé. Starověká řecká společnost nebyla v žádném případě sekulární, natož humanistickou společností. Stavebními kameny starověké společnosti byla rodina, uctívání předků a kmenová lojalita. Individuální svobody nehrály v těchto společnostech velkou roli nad rámec individuální služby rodině, kmeni a nakonec státu. Proto, když vznikl fašismus, pouzoval také se starodávnou helénskou symbolikou a je to také důvod, proč youtubeři, kteří se tváří jako intelektuální všeználci, tak činí se starořeckými sochami jako svými profilovými obrázky nebo se pojmenovávají podle starověkých řeckých institucí a proto jsou vždy poněkud k smíchu. Přesto je pro nás starověký řecký sociální vývoj velmi zajímavý, protože prostřednictvím jeho dokumentace můžeme vidět, jak probíhá proces vývoje z kmenové společnosti do společnosti státní. Jak je tato změna usnadněna vytvořením institucí, které zprostředkovávají účast veřejnosti a podněcují zájem v záležitosti státu a omezují státní moc a její zneužívání. Starověké Řecko není jakousi ztracenou prastarou svobodou, kterou by bylo vhodné idealizovat, ale poskytuje nám skvělý pohled na to, jak vznikly první státy a jak společnosti přecházejí z kmenových do státních struktur. Můžeme pozorovat, jak loajalitu vůči kmenovému rodinnému klanu nahradila loajalita vůči státu, jak normy a zvyky byly nahrazeny zákony a strukturami, které nutily vládce se zodpovídat lidu. Jednou z nejcennějších lekcí historie, kterou nám starověké Atény mohou dát, je lekce v tom, jak vznikají státy. Děkujeme vám za pozornost. Pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát odběr a like. Podpoříte nás tím ve vytváření dalších videí.